Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Snad by se nám mohlo stát, že se soustředíme na svoje činy, které nás odvádějí od Boha, když zápasíme o duchovní život. Na hříchy, které děláme myšlením, slovy a skutky, ale dnešní evangelium nás upozorňuje znovu na jiný druh hříchu. Na hříchy, které vyznáváme na začátku svaté také, na hříchy opomenutí. Často náš růst ke svatosti zastavují právě hříchy opomenutí, zastračené a zapomenuté, protože jim chybí ten onen moment, kdy by jsme tu hříšnou činnost vykonali a kdy se nám může rozsvítit červená kontrolka svědomí. A tak si je často ani neuvědomujeme. Proto je důležité si čas od času pročíst nějaké dobré spovědní zrcadlo, aby nám neuniklo něco, co stejně nepozorovaně jako vytrvale kazí naše srdce sobectvím. Tak si pojďme podívat jenom na nejzákladnější, nejjednodušší spicování svědomí, které by mohlo být právě s ohledem na hříchy opomenutí. Můžeme některé věci opomíjet ve vztahu k sobě. Můžeme nepečovat o své zdraví, Můžeme se vyhýbat zdravému životnímu stylu, jíst nezdravě, můžeme zanedbávat prohlídky u lékaře, můžeme málo spát. To všechno jsou hříchy opomenutí, hříchy, které se dějí tak nějak na pozadí, které pramení z toho, že jsme se nerozhodli žít lépe. Další hřích opomenutí ve vztahu k sobě, zacházet sám sebou, sám se sebou, s úctou, která náleží božímu dítěti. Ponižování a znevažování sebe sama a své důstojnosti je také hříchem opomenutí. Jako kdybychom zapomněli, že Bůh je náš otec a že Jemu na nás záleží. A pokud nám nezáleží na sobě samých tak je něco v nepořádku s námi. A třetí takový specifický je neřídit se svými vlastními radami. Mnohdy se mi stává, že se lidé různým způsobem sebe a stačí jim si uvědomit, že kdyby s tím problémem, který mají oni, za nimi přišel jejich nejlepší přítel, tak by jej rychle vyváděli z omylu a snažili se ho uchlácholit a utěšit ho a um, ubezpečit ho v tom, že na tom nenese třeba vinu. Ale mnohdy jsme nejsme schopni řídit těmi radami, které bychom dali svým vlastním přátelům. A to je svého druhu také. Hřích o pomenutí, pokud sami se sebou nezacházíme jako s člověkem, na kterém nám záleží, za kterého máme zodpovědnost. Protože my máme zodpovědnost v první řadě sami za sebe. Potom hříchy o pomenutí vztahu k Bohu, Ty jsou známé a nejčastěji vyznávané ve zpovědnici, To, že člověk zanedbává modlitbu to, že člověk zanedbává účast na mši svaté, že zanedbává přistupování ke svátostem. To, že se nevzdělává ve věcech duchovních, že jako kdyby tyhle ty věci pro něj neměly důležitost. A také věc, která se tolik nevyznává, ale nemyslím si kvůli tomu, že by, se, že by katolíci tolik nečinili tento hřích ale spíš kvůli tomu, že zapomněli, že je to hřích. Zanedbávání pátečního postu. Každý pátek, pokud na to nepadne nějaká slavnost, mělo, měli bychom se od něčeho postít. Od masa, od zbytečných zábav, od alkoholu, od něčeho, co činí náš život třeba příjemnějším, ale my si uvědomujeme, že je dobré se toho z lásky k Bohu vzdát. A poslední kategorie hříchu opomenutí je vztah k bližnímu. Jeden z základních hříchů nebo častých hříchů a, dospělých lidí je zanedbávání udržování kontaktu se svými rodiči a zanedbávání péče o ně. Tady se hlásím jako dobrovolník, protože už jsem Rodičům nezavolal tři týdny, tak hned dneska bych se na to měl vrhnout. Za druhé, neochota se usmířit s těmi, kdo nám ublížili, nebo jim alespoň odpustit. Zatvrzelost. To je také hřích opomenutí. Není to, nebo těžko je to v nějakém jako výčtu hříchů, ale hřích to je nechtít se smířit. S těmi, kdo nám ublížili. Další hřích opomenutí. Pro lidi, kteří žijí v manželství, také velmi, velmi častý a závažný. Nepracovat na vztahu se svým manželem nebo se svojí manželkou drobnými skutky lásky a nevšímat si uh, problémů, které máme v manželství, anebo je odmítat řešit. To jsou to je velký hřích opomenutí, protože láska musí být živena. A pokud, je, pokud není láska živena mnoha drobnými malými skutky lásky a něžnostmi, tak pak najednou se ocitáme možná v místě, ze kterého je velmi těžké východisko. Tedy pravidelné živení naší vzájemné lásky a když vidím problém v sobě, v tom druhém, tak namísto toho, abych ho řešil, tak před ním zavřu oči. To je hřích opomenutí. Ne, nepáchám y, žádné strašlivé hříchy vůči své Nejsem jí nevěrný. Ale hřích vůči ní páchám. Za další, netrávit dostatek času se svými dětmi. Hřích opomenutí. Upřednostnit nějakou. Příjemnější formu zábavy, odreagování, lépe mi ušitou na míru a vyhýbat se kontaktu se svými dětmi, které tak potřebují přítomnost rodičů. A naposledy zavírat oči před tím, když někdo potřebuje pomoc. Za to skončil ten boháč v pekle spodobenství. Hřích o není nějaký hřích. Druhé kategorie. Hřích, kterých si nemusíme zas tak všímat, protože nejsou tak nebezpečné. Ne, hříchy opomenutí můžou proměnit naše srdce v kámen stejně vzpolehlivě jako vražda. Nenechme si je tedy proklouzávat mezi prsty. Všímejme si jich, kajme se z nich a napravujme se. Pokoj Kristův ať zůstává vždycky s vámi.